byla blondětá norská ďábelská zpěvačka Monique Staffel naposled v Mostě, dostala jsem od ní dárek na památku. Její babička byla Polka, ale Monique se narodila už v New Yorku a polsky umí dneska už jenom nadávat. Máme rádi zábavu a nic nemyslíme vážně. To je heslo kapely The Infamous Hair z newyorského Bronxu. Zpěvačka Monique Staffel je neuvěřitelná. Je to ženská obdoba křiklouna Stevena Tylera z Aerosmith. Na pódiu z ní sála energie 100 000 voltů. Celá kapela vypadá, jako by byly hippies ze 70. let. Jsou plní energie a velcí pohodáři. Jsou sví, nezařadíme je do žádné přihrádky. Kapela se původně jmenovala Hare and Kings County a pod tímto názvem už hráli nejen v Mostě, ale taky ve stovkách amerických, evropských barů, klubů i stadionů. V Evropě jsou po čtvrté, do Mostu přijedou zahrát po třetí. Myslím si, že jenom kvůli neodhadnutelným zákonitostem showbiznisu se tahle kapela ještě nějakým nedopatřením dosud nedostala na vrchol amerických žebříčků. Potenciál, hudbu i show na pódiu na to rozhodně mají. S nezaměnitelnou kapelou The Infamous Hair z newyorského Bronxu zažijeme v pondělí 9. května na Benediktu bláznivej večer plnej zábavy. Originální show plná amerického rocku, country, parodii, divadla a hlavně velkého sex appealu Monique Staffel. Nenechme si to ujít. Ahoj. I need a while.